hlasujem. Podívej, zas bude hezkej den. Měsíc barví rudě svoji líh. Budu šeptat slůvek na tisíc tobě jen. Hele, a nevím, co se dokalovat. Jsi si kupila nedávno. Ty černý. Musím mi zábět dneska padalník, aby teď jsme tam dělali. Já jsem jí zavolala domů. Zpívám ti píseň kouzelnou. O růžích, co nikdy nevadnou. Proč má týden jenom sedm dní? A proč se zase ráno rozlední? Zpívej dál. To je paráda dneska. Tady to jde samo, viď? Tady jsme tě nepotřebovali. Jo, jenom před plotem.
A má tam... No, kdyby tam někdo šel, nebo tak, takže kdyby je nahoře, takže to je jiné. Kde usedla, najdete tu trošku hlíny, co už dávno jsem se dělal.